Nazdárek, zdárek lidi, zdraví vás, Raider, já jsem tu společně se Zidym. Dobrý den. Dobrý večer. A Dobré ráno. my vás vítáme u dalšího dílu z čarovnýho lak Minecraftu. Z čarovnýho lak Minecraftu, ano. Hej, já skáču sám, jo dobrý, už ne. Už doufám, že jste klik... Ne, ty to nebyl lak, ty jsi klikl na alt. Aha. Když zmáčkneš alt, tak ono se to sekne úplně. Tak to jsem debil úplně. No a doufáme, že už jste... se to, dali ten like, jak jsme říkali minule na konci. No a teďka byste mohli dát už hnedka na začátku, když se pouštíte úplně. Ano. A mohli bychom taky ukázat toto. Co? Troll! Troll! No prostě dárek za to, že nás se bych vytrolil úplně brutálně, ale... Úplně brutálně. Brutus. Sugarcane. Všetko to beru. Na itory beru já. Taky beru. Nebere, tak bereš. Ale já ti dám ty ostatní i. Díky. A rozbijem toto. Play Iron Block. Koukej na to. Co? To je pěkný hnus. Pěkný to. To tě pochválili. Čekal jsem, jako, že mě pochválíš. Ale kde, jestli si to pamatuješ, řekni, co máme v plánu. My, co máme v plánu? No dneska. No, do Ochoči. Ano. A pak bude cestovat do bažiny. To patří k tomu ochočování. A dělat ty věci na zkoumání, ještě ano, jsem zapomněl. Enchantar, Erdlad Enchanting. Ten mi úplně, ještě, ten mi úplně vypadl, hele. Tady ještě druhý. A tady jsou taky nějaký hadi. A tak to vyberem potom. Kam, tenhle pěkný. To je pěkný hrus. Ty hajzle. Jdeme najít, ne, jdeme se vyspat nejdřív. Já si to tady, jo. Zabiju toho škorpiona. Proč to děláš? Protože... Kurva. My... Ochráním tě svým tělem. Takýho buzeranta budeš ochraňovat? Ty jsi zabil! Zabil jsem toho správnýho. Jo. Dobrý. Jdeme spát. Ty jsi zabil moje postel, jsem v tom, to v minulém díle jsem spal na ní. No co, tak se pojď prohodit. Jsi byl zesral a ty na ní leží. Počkej, Raider, ty jsi hajzl, tak stál, ne? No nestál, lehni si, Raider. Ne, dělej. Ty si lehni. Ty hajzl. Tak dělej, prostě tě znásilně mě, no. No a jo, a to jsem taky neřekl. Já jsem si vyměnil skin. No, on si upgradil trenky, ne? To je slipy. Mám ty leopardí mám teďka. No. Sexy, a mám to, tmavější cecky. Taký žlutý, ne? Tak jdeme najít nějakou pandu, nebo nějakou, tady máš. Počkej, dej mi to, no, dej mi, dělej. Tak, a pandy byly někde tam. Ej, proč mi dal tolik, ty vugy? No a co, já mám půlku, jsem ti dal. Tady nebyly, ne? Byly tady, nahoře. No tamhle, no, vzadu. Mhm. Tady si někam nezdrhli, hajzlové. No, snad ne. Taký škorpioni tady. Běžím. Jo, vidím, paduje! Já ne. Hajzle. Jo, tady jsou. Žer to. Jo, já hned na první, ne? Ty si tam si sereš. Já mám taky na první. Jo? Jo. Co to žralo? Nic, co jsem dal jenom jedno. Budeš. Jak se jmenuje ta tvoje rajdre? Panda Pepina. Já jsem chtěl Pepina, ty vole. Je ona ne, snowboarduje, ne. Ona to opět slajduje, kámo. Budeš. Lol, jak jede do tý prdeli, ne? Jo. Jo. Člověk sedí, ne? Jdeme dotáhnout, Raidre. Jdeme je dotáhnout, pojď. Kočka, hej! Škorpion! Já vím. Doufám, že do nich nepůjde. No nepůjde. To je dobře. Ta moje chodí a to tvoje ne. To tvoje se táhne tou prdelí. To je sexy úplně. Zase jsi mi to nenačetl, byl jak moře úplně. Au. A tady to mě hrozně ale úplně deprimuje, ty vole. Takový kuliočko, ne? Ten blok mě hrozně sere. Jo, tady to ono z toho buglo, když je to sexy, prosím tě. No, fakt sexy, no. Ty můžeš mi říct, že by se mi to tady nenačítat, to musím proběhnout, aby se to načetlo všechno. A jo. Že partní se sám kuliočko. Je tu kuliočko! Ne! Ona se zabíjí, ty kokos.
Čím se dá vyléčit, vy jste nám taky mohli napsat. Čím se dá vyléčit pandy a čím hadí? Už jsem myslel, že mi umírá. Dobrý. Opustíme vás. A rozmnožují se normálně, ty nebo... Ty kokos! Co? Ty hadi asi taky vypouštějí vajíčka, čum na to. A jak se rozmnožují pandy? No já nevím. Já taky nevím, počkej. Já si jenom reknu, ty tady nic ne... Ty pštrosti taky velký už. A nevyhýluje tím šurky, ne? Jo, to asi jo, no. Jo, jo, vyhýloval jsem. Vyhýluje to mojí. Já nemůžu to tvojí vyhýlovat. Tak já už na to. Krávo, že to? Dobrý už je. Aha, já jsem jí toho dal asi 12, nebo 3. Já taky jsem dával úplně hodně, já jsem tam sázel. Sázel. Ty krávo, ten blok, to je hrozný. To je pěkný. To je hrozný. Ne, jsi to zavřel. Ok. A teďka... Enchant Talk. No já jsem myslel, jako jestli půjdeme nejdřív na škorpiony, anebo na ty. Počkej, proč na škorpio... Ne. No, ochočit? No jo, takže tady to taky zabijeme. Ale ono padá, jakoby ty malí škorpioni padají jenom z těch... To mají jakoby na zádech ty škorpiony. No to vím, ale jakože ho zabijeme, protože to nebude k ničemu. No on má málo HP, jak toho by no, zabil. No právě. Já nemyslel, jakože to vím, že když nevím, tam je... Já nevím, to nějak vylečit právě. Já už jsem ho zabil. Počkat, kde jsou knížky? Mám knížky. Kolik? 42. To nestačí. To nebude stačit, no. Potřebujeme 46. Ty chceš, aby tam byl to? Počkej, ty chceš, aby tam byl level 30? No. Aha. Tak ty udělej zatím to. Co? Kruci pěsok. Jak se to jmenuje? Taká kravina. Kolik jich máš přesně těch knížek? 42. Tak. Okay. Hoď okay. Mi... Okay. Pár, nevím kolik, hoď mi jich všechny. Tak koukej no. Už se zrovna koukal, jsem úplně zapomněl, jak se dělá, ne? Fuj, tady je muška, pojď sem. Pojď sem. Kde? Bambus tady. Fuj, jako doma, nebo to bylo v Minecraftu? Doma jsi zabil! Já myslel, že to je v Minecraftu, ne? Rider. Ano. Ne, jsem klikl blbě. Kde je jeden ledr? Ledr, tady je asi 44. Tady. No. To zabíjel, no. Op. Tak tady máš knížku. Hoď mi. A udělej enchanták. Mhm. Máme taky docela jako špatný zásad dřevo. Ode obsidian. Tady je jeden, pak jsem ho viděl v té truhle. Jo, dobrý, už ho mám. A Dia? Dia jsou... Dva. Jo, dobrý, už taky mám. Šup, šup, šup. Máme hodně málo dřeva, ale... Ne, já jsem úplně, já jsem debil, jsem to udělal, tak, hop. Ne, tady je to Red Hook, tady to je hodně. Kam mám položit? Nevím, počkej, ještě udělám knihovny. Tak zatím si to plásnem, tady někde ne. Pak se to stejně přesune všechno. Šup, šup. Šup, šup, šup. Šupky, šupky. Šupky, dubky. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás vlastní plavínek. Tady je Jolanda. Tady je Jolanda, smradlavá pipinda. Tohle ne. Můžeš mi říct, zde je ten chestplate nějaký? Ano, někde tam vyjezdí. To je super. Ano, už. A, Rydre? Ano. Vem si Tomon Mikon. Nebo to děláme za chvíli, takže dobře, pojďme sem. Jo, ty už to tady plentnul. No plent. Ano, můžem něco enchantnout, ale nevím co. No tak, taky ne. Já nevím, kde je ten chestplate? Myslím, že vím, že to je určitě jedna z těch pravých. Ale nevím, nelze která. Tyvo, tady jaká kůže, k čemu je kůže? Já si vezmu ten ticket, úplně ten ticket man, nebo co to je. Tady jak používáš, že dáváš pokuty. Jo, ne, to je moje, to mi neber. Tak já si udělám tady z něčeho, z nějakou... já jsem, vím ty vole na 100%, že to tady někde bylo. Smůla, už udělat z kůže. No, ono bylo z kůže, jakoby, no. Šup!
Co jsi, mám svek? Já ti tady hodím Tomar Mikon. Každej. Tak. Kámo, já mám svek jak brokolice. Teď ho otevři. Jsi si vzpomněl na Kikina. No, už to máš otevřený? Jop. A vidíš tam takový ty tables? No, to už jsem klikal předtím. Jo, aha. Tak vidíš, jak se to kraftí? No, to jsem dělal předtím, ne? Teď jsme tamhle udělali už. No, tak vykraftí znova jedno. Jop. Kde je, já nemám dřevo? Kde je dřevo? Jo, já jsem ho všechno vzal. Nebo ho mám udělat já? Počkej, já uklidím idea, počkej. Ne, to chci udělat, ale kde je dřevo? No tak já jsem to udělal, no. Ty jsi... Ty hajzle! Co jsi chtěl udělat já? A teďka musíme něco najít. Což bude větší problém. Co? V čestkách někde by to mělo být. Pírko. Prázdná lahvička. Pírko máš? Nemám. Tak já tě hodím. Já jsem tě hodil pírko. Ale počkej, nepotřebuji to pírko, to druhý. Ne, tohle. Jo, já myslím, že potřebuji takový toto. Ale my neděláme žádnou mapu tam. Jo, ty děláš ten s tím insekem, ne? Jo. A kde je ten insek, kámo? Scribing tools. Právě. Dobře, tady je i ta lahvička prázdná. Vím, že tady někde by tady určitě mít měl jeden, ale... Nevím, kde. A tady to pírko úplně. Revenge Feather, volám se to. Já jsem zabil nějakýho ptáka. To znělo divně. Ne. Dobře, neříkej mi, že tady není nikde. No není, kámo. No musí tady být. Není. Raidere. No. Já se budu půjčit. Home Zumbra. Tak jo, se tady i moje pokuta i. Kaž, podíváme se. Tak jsme u Zoom, Pepe Pandon. Co? Jo, ty jsi tam? Jo. Já to mám tady, u toho enchantiáku. On tady nemá, kudy výjdu ven, ty vogy, co to tady má? Mám, musíš to prokopat. Taky kopáč budu. No říkaj mi, že on tady taky nemá žádný inksák. No asi nemá. Ty hajzl. To je jako vážně? Ještě je tady jedna záchrana. Sasabík, ne? No, sasabíček. Tak se mrkne. No, když... Jo, vlastně tak se tam dá rychleji port, no, vlastně. Mhm. Ale to mě to vadí, že já mám propojení portály. Mně taky celkem. Šup. Ježiš, oh, jsme tu. Hop. Tak se ukaž, vejku. Dej mi žvejku. Hledej. Nemá. Tady má výstruhec, slepota. Slepota. Ne. Prosím, měj to někde. Krávný, no nemá incák, ty kráso. No nemá asi, ty. Že já mu prohodil tu. To cítil na stranu, že on nemá. On fakt nemá. To ne. A hlavně, že to nemá postavený, ne? Koukej. No já vím, to jsem ustavil já. Ty vogy. No hlavně, že mu to postavíš a pro nás nemáš nic. Ale já jsem to stavil z jeho surovin. A co jako? To nikdo nezajímá. To mi neříkej, ty vole, že celým... napadá mi jako Želerix, jo, ještě, ale ten... Ten asi tam ne. Dole je důl, tam to asi nebude mít. Já jsem koukal, hele, silver skeleton. Jdu mrknout, třeba to tam bude mít. Nebo taky ne? Ty jdeš k Lerixovi? Já nevím, kde bydlí. A taky ne. Vím jako, nevím. Já jsem u něj už párkrát, ale netuším. Tak to je ale problém, tohle z to. Ty vole, tak to budeme muset dělat příště, no. A nebo to střihneme a půjdeme někam na lov. Na lov. No, tak
My to můžeme stříhnout a zkusit v bažinách ty víš co. Mhm, tak my to stříhneme a seženeme si prostě všechno, co budeme potřebovat. Ano, lehni. Takže zatím čus! Tak už jsme zpátky! Ano! A máme... Majca! A Inksak! Oh, jo. Ten jsme počorovali. Mhm. U Lerixe. My ti to vrátíme. My ti to vrátíme, no. Dobře, Raider, byl jsem pro jeden netrek, netru, jo? Aha. Tak, a kde jsi? Počkej, já tě nevím. Ne, mě to vlastně portuje mu sasobikově. Aha, já už počekal, že si portuješ úplně. Počkej, takže já to tady uděláme díru. Oho, ty prasáku. A na, za prvý, tady máš. A tady máš. Pěkný. Udělej všechny tři ty, dej dohromady, ne? Já vím, počkej, mě jde tady až ty vony, proč tady je to ta? A potom udělej, víš jak se to dělá? Šup, šup, a depírko. Nevím, co to je, ty vole, jaká ta vana, nebo co to je? Počkej, jaká vana? No jak to hoří? Proč vana, ty vody, tady není žádná vana, kurva. Já nevím, až to je. Takovou vanu, ne, se tady udělám úplně. Tak ty obrácení tepláky. No to je pěkný teda, no. Už jsem tam plantnul, hele. Tak. Pěkný. Jako proč to je na druhé straně? Já jsem chtěl, aby to bylo tady. Co? Počkej, ty myslíš ten kotel takovej? No. No to není vana, ne? No, to máš jedno, ne? Takovej ten kotlík. Počkej, jaký? Ten jaký krukyble. Co to je krukyble? Krusibl, no. No, krusibl. Tak to je, no. Tenhle jo, přesně. Ale ty musíš udělat něco jinýho, ty musíš udělat... Jak, prostě udělej obrácený tepláky, vole. No, jde, počkej, iron, jo, iron. No já už jsem tě hodil právě to těch. Já jsem měl u sebe, no. Ježíš, proto jen tu čest. To ono má u sebe, ne, všechno do čestě to ani nedává. Tak. Yeah. Dělej, len ti to. Je. Ty jsi debil. takhle zrovna, ne? Dobře jsem to plentnul, co... Bezprávně. No, teď. Co? Abrakadabraka! Oh. Tak, já uklidím to zapalovač. A potom bychom na konci jako ještě mohli to zkusit zkoumat, ale nebo ne. To si schválně necháme do příštího dílu. Jo. To schválně, aby byli napjatí jak pěťák. Už jsem tam dal vodu, nevadí. Ne. Tak, jdeme, Raidere. Okej. A pak musíme ještě škorpio nějaký ochočit. Mhm. Rychle. A já vím, co si přitáhnu, to už mám promyšlený. To je furt buglí, to. Jo, Raidere, ne. Tady máš vajce. No víte, Ziri zabijáka mají víc. Jasný, já jsem měl víc. Jsem mu dal. Jsem mu je dal předtím nechtěně. já jsem umřel, ale on mě ukradl. Jo. No, Raider jako umřel, no, on spadl z takové výšky. No, a Ziri tam skoučil, no. Jo, úplně, a zabil jsem se taky, ne? Ne, tam byla voda právě, ale že. Zpátky jsem se portnul dřív, takže jsem to ukradl. No, asi tak. Asi tak to proběhlo, no. Už se vyvíjí, ty se mě. Já mám pak pupínek na noze, ty vogy, pak komáři. Já myslím, že pomínek se jmenuje už jako ten svůj ten. On se jenom umírá! Ne! Ne! Ten nebyl! Mám zde aspoň kůži. Raider, to bys taky vylík už. Taky, ty se nepojmenoval? Ne, on se nepojmenoval. On je blbej, zabijem ho. On je nějaký rozbitej. Mě ho líto, nezabije ho. Zabije ho. Tak potom. Jo. Tak, to potom. On se mě odrazná šípa je bez ní. Podívej se na sebe. A se mě odrazná. Když jste viděl moci, to bylo by dobrý. Vždyť se ho pojmenoval, on se nemenuje nějak. Budem. Jak? Tak.
Lidi se nejmenujou, jsou trapný. No lidi, já vím, neměli jsme ho zabíjet. Ty jsi ho zabil, jsi postral. Buď se jmenuje Sopl. Možná, až to bude vidět, až dostal. No, možná. Ne, on tepe nahoře nad ním, ne? A jo? Jak to vzal, ne, Kripl? Co jsi to zabil? Co? Taky kruťák, ne? Já lidi myslím, že to někdo bude jiný, jako, že tam bude přidaný H, ale vlastně. Jo, píči, jo. Takže on to je vlastně, on to není to, on to je kruťák, jo. On je krutej. No a teď jdeme na ty škorpiony už, vole. Počkej. My jsme čuráci. Proč? Škorpioni mají být na druhé straně. Nebo tady ty debilové. Ne, ne. Jo. Škorpioni mají být tady, ne? Tak tady ty necháme tady a dáme sem škorpiony. No, to jsi... To je jedno, prosím tě, už na to kašlem. Ty zmrde. Kašlu na tebe. Kaka. To je furt buklí, to je úplně hnus. Mně se to taky nelíbí vůbec. Jdeme se vyspávat. Ne, nesmíme se vyspávat. Vyspávat. Aby se spawnuli, ne? Dám si steak. Tamhle je škorpion. Ale zabije jenom ty, co mají na sobě. Já to vím. Ne, nevíš. Hledáme škorpioní mámu. Škorpioní mámu. A já mám škorpiona! Jo? Jo. Koko. Ne. Já si jdu pro něco a pobrošču mě do toho. Za chvíli jsem tady. Minutku vydrž. Ty vole, jako pojmenuju. Pepa lopata. Mám ho a jdu si ho donést tam. Haha. Tak okej. Okay. Já si jdu pro něco extra. Počkej, jsi se odpojil, nebo kde jsi? Ne, pryč. Když vydrže, to si jdu pro něco extra. Ty vogi, ale když otevřu ty dveře, tak on... Tak ho dej ho polož, dej si ho na to laso, ne? Dobrý, už ho mám, beru. Jde za mnou. Čumak to mě udělal díru, ty vole. Prošel sklem. Tak, a já jdu hledat. Come on, bitch, come on, bitch. On mi umřel! Haha. Ne. Tak hledej, tak běž tam na to místo, třeba tam budou další ještě. No jdu tam, běžím rychle. To svížným krokem a... Ty vole... Kde jsou? Já to hledám, ne? Prosím, a tu je, prosím, a tu je, jo, mini... Jsem. Yes! Oh, baby, ha. Oni mě ho zabijí! Nechte ho bejt. A mám ho. Čau, bejku. Pojď sem, pojď na laso, nádherně ty. On se neport! On se neport! Hej, koko. Haha. Rydre. Počkej, strtáhnu moji kládu. Táhnu svoji kládu po zemi. Redre, mě se neport. Kdo to byl? Skorpion. A jaký? Jde černý nějaký, ne? Jo. To jsi to věděl, úplně jsem to tušil. Netušil. To je fakt debil. Mě nasral teď, hajzo. Musím jít pro dalšího. On se neportu... Jo, už se portu. Ha. Musím jít pro... Stejka, mám tu kládu. Pro... Ty vole! Mám tu kládu. Nikoho nezajímá, že si musíš pro dalšího, co tady vůbec neříkej. Tady ta moucha. Zajímá, že si stáhneš po zemi svoji kládu. Ty krása, ten je velký, ten Pepa. Ta kláda? Rybana, je tolik ryb tady, kam. Kde jste vy, buzny? No, před chvílí tady bylo ty vole miliarda, teď tady není žádnej. To máš špatný, jo. Mám právě.
Ty mi to sere, ale. Ale úplně brutálně to sere. Jak se zpívá, ne? Že tam máš Skorpiona a já nic. Tady je! Škorpion! Tady je můj Škorpion, pojď se mnou. Běž pryč. Portní v neděli, já to chci vidět. Nic. Ať to ukážu taky lidem. Portl se? Ne, portl. To fakt je byl ten Škorpion. Ty vole, já si snažím portnout debilně Škorpiona. Tak mě portni! Kurva práce. A kdy zase bral? Našel. Já chci taky. Portuješ ten idiot vůbec. Port... JO! JO! Je tady! Mám ho, Rydre. Konečně. A Rydre jako také hledá, ne? Jak bych chtěl taky. Já už ho mám. Píči. A potom Rydre musíme sehnat ty, kámo. Já pak, jakoby, že pak seženeme ještě ostatní, nebo jako od každého, ať máme, víš co? Ať máme červený, ať máme ty vole modrý, zelený jo. Asi nejsou. Hej, tady fajtí Škorpion s tím, vole, s medvědem. A jo, jak se sportl, normálně home home. Musíš ho hodit do portálu, toho bobce. Jako hodit ho, nebo no prostě ho s ním? Prostě ho nějak natlačit do portálu. Je právě, že jeho samotného. No, teď bych věděl, kde je portál. It's a problem. To je velký problém. To říkám. Pojď sem, Zdislave. Ty ne. Bogy. Ty koko. Já se dám radši na lese, pojď sem. Nebo takhle, protíkej. Proč nám tamhle skoro umřel kousneš si a Petr Pán? Nevím. To mi nelíbí. Čekej tady, bro. Je to debil? Creeper mi zabil Škorpiona. Jo, už je tady Kláda a Zdislav. Najsiky. Najsiky, pajsiky. Pajsiky, majsiky. Tepe Brutus, kámo. A ty pandy jsou úplně trapný, ale. Brálo jsou úplně boží, kámo, chci pandu, že mi koupíš pandu? No jasný. Raidere? Ty voky, kde je ten portál? Mě zabíjí pavouk. Beat a box, this is a pet pavouk box. On je na mě dobrý. Už 30 sekund umřel, ne? Ty jsi ho zabil! Já fakt přísám, že jsem tě nezabil. Ty jsi ho zabil na dálku! Telepatičně! No! Až jsem zapomněl, že tady máme raka, nebo co to je? Raka. Kraba! Jo, Rydre má raka! Raka nebo kraba, něco z toho to bude. Musíme se tam donést toho černýho. No já už tam mám jednoho, jako. Ale oba, aby se rozmnožili. To se nerozmnoží, ale okej. Okay. Oni se rozmnožujou. Píšťalu. Ale jojo. Já to hledám, bro. Já už mám tady. On má na sobě ty. Jo, ale jo, oni nespadli z něho. Tak to je jako různý. Někdy třeba nespadnou, ne? Já nevím. Já mám teďka nějakýho uschlýho cecka. To jako dalšího, jo? Uschlý cecek dvě? Jo. Ty kde jsi? No já furt tady podíhám někde. Má 7 hápek. Hele, tady je ten ogr, jak z něj padají diamanty. Pojď, dej mi. On mi umřel, ty jak to, že mi umřel, jsem skočil a on mi umřel. Jo, mám já. Můžeš mi říct, proč furt umíraj? Protože jsou debilové. Mě nechtějí vůbec, já jsem váš táta, pojďte ke mně, tady se mi to zase nenačítá. Já jsem jejich máma, jenom nechtějí. Jdi do zadku. Můžeš mi říct, proč mi tady nenačítá, běhám tady kretén. Oh, baby, baby.
Ty vole, tady vůbec nejsou, ne? Mladýma. Ty vole, jak mě schodili, blbečci. Ale vůbec, co vůbec nemůžu najít. Destar! Ježiš, nešel hangr. Takový škorpionů, ale nikde není ten, ne? Já jsem měl, ale jsem vyskočil a on umřel, nechápu proč. Co se spadne z veverky? Nic. Ale kde jsou hezlené? My tady budeme hledat stolečko škorpiony, ne? No asi jo, hej. O 500 let později. Ty vole, já myslím, že to asi najdeme offscreen potom někdy. No, asi by to bylo nejlepší, no. No, už asi bychom to... Oh, mám. Asi bychom to už mohli... Mám. Ne, on jde do mě! Já bych tě zachránil, kdybych věděl, asi, kdybych věděl, kde jsi. Tak, pojď sem. Tak. No, mě zapálil ten! Ghost, nebo co to je? Go. No gas, tvoje. Oh, studna. Kde jsi ty, šuldo? Ve studně. Kujot, kde jsi? Zábl se mi svýho, no to je fakt pecka. Zábl to svýho škorpiona? Jo, protože ten debil, tyho, každý mě tady bude přerušovat do prdele, už mám na vás nervy. A já pev klídku ne, a ty taky, ty vole. Takové problémy. Jdi do háje! Mě ještě otráví. Zase mě zapálil! Ty jsi taky kde, ty vole, ty si užíváš někde party s tím svojím. Já ti hledám taky v tom vele. Jdi do žitě, já ho mám! Hele, tady, jo, už jsem tady, já už jdu zachránit. On mi umírá! On mi ho zabíjí! No, dobrý! Díky ti! To je? Zabiju tě, umři, ty pupkáči jeden! Co se stalo? Umřel! Kvůli tobě neměl jsem udusit v té vodě. Ty jsi ho udusil. No a čím? Prvě... Mám dalšího! Jo. Jou! Hello. YOLO! YOLO live once. Kde jsi? Dobrý tady, kam furt zdraž ty debile, ty vole, stůj. Já jdu v portálu, ty sedu. Ty furt utíkáš jak kreté někam. No tady! OK, pojď sem. Polož ho. A dostrkej ho, strkej ho tam! Jo! Jo! Máš ho? Jo. OK, jdeme domů. Ale já jsem se po... Ty si ho na špagát. Polož ho na zem. A portu se s ním, když už jsem to, normálně u Sasabika. Myslíš, že jo, já jsem vedle tebe, debile. To tě nevidím, ale. Já jsem u portálu s tím. Palažo. No. Chytni ho na špagát. No. A teď by se snad měl portál. Ty vole, ty to se myslelo. No. A ty vypadá, že ne. Dobře. Jo, je tu! Já myslel jako, že ho budeš mít na ruce, víš co. Uschlí cecando. Pak v offscreenu chytíme ještě toho, modrýho, ne asi. Mhm. No. A bude to krásné. Bude to krásné. Uschlí cecando. Porty, jo. On je obráceně, on má ocas... Nemá. Jo, vidím úplně buklýho, jak úplně jde hlavou v zemi. Hej, Kláda už vyrostla. A Zidislav taky už roste. Ukáž. A jo, hej, já ho vidím furt obrácený, kámo. Tak to máš buklý. Mám, no. Já jsem si, že bychom to mohli ukončit, jo. Mohli. Tak jo. Tak my vám děkujeme za shlédnutí. Ano. Můžete nás podpořit lajčískem, komentík. Jako, můžete dát jako lajk. Komentíkem. A co na to počekáš? A pro další videa jako se můžete přihlásit k odběru, no. No. No, tak, no. Tak jako děkujeme ještě jednou za shlédnutí. A no, čus. Jako, můžete dát ještě jednu lajk. To už je nezajímá, hele. Tak čus. Ahoj.